Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska tady máme opět Minecraft. A já jsem si to všimnul pana Papouška. Kde? Tady je papouch. Musíme získat nějaký semínka. Jinak tady budou hrát asi, nevím, 100 nebo 1000 dní. Něco z toho. A nebo 500 dní. Tohle je zatím první den. A já si ho jdu ochočit. Hej! Už seš? Haha, seš ochočenej. Jo, pojď na mě. Hele lidi. Jinak nevšimejte si toho skinu, jo? Ale sedí na nás papoušek, papuchálek. A jinak jsem ještě zapomněl říct. Ne, tohle to není hardcore, ale je to hard. Protože hardcore si zapneme někdy jindy. Máme první maso. Počkat, jenom mám otázku. Co je tohle? To je kokos? Ukaž. Aha, to je nějaká cocoa beans. Proč se mi to tak šejkuje? Ale jdem si vytěžit saplingy. Dřeva. 2 stačí. Tak. Vykraftíme krafťák. Jako minule samozřejmě vykraftíme krafťák. Dobrý slovo. Hej. Pojď. Jemu to nestačilo. Hej. A kde je můj papouch? Tady jsi. Tady jsi, papouchu. Sedni si zatím. Počkej na mě. Musím vytěžit tenhle strom nemůže jen tak levitovat. To je zákon. Lidi, jdem si vykraftit nějaké naše náčiní. Krumpáč. To stačí. Ne, nestačí, ale samozřejmě nebudem kopat pod sebe. To je hlavní pravidlo. Úplně nejhlavnější pravidlo Minecraftu. Hop. A tady jdeme pro kámen. Kopu hlínu. I když to je kámen, to není hlína. Díky. Fakt díky, že už jsem mohl mít vytěžený další 3 kameny, ale já jsem si tady takhle furt to hýbal s tím. Hop, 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 hop. To stačí prozatím. Potom budu mít kamenovou. Nevím, co kamenovýho. Nevím, palác kamenovej. Jak jste si všimli, mám tady Survivor. Wow. Wow, Survivor. To nikdo u nikoho neviděl, jsem první youtuber, kdo hraje na Survivor. Co jsem to ještě chtěl? Krumpáč a motika. Motika je samozřejmě nejlepší náčiní. Já jsem zapomněl na jednu věc. A nevím, kam jsem dal moje tyčky. A já je všechny vyčerpal. Hop, hop. Ty pojď sem. Teď si tady vykraftíme. A dejte co? No. Vykraftili jsme si sekeru. Dáme si toto do inventáře. Jenom si vezmu jídlo.
protože mám hlad. Tak. A ty, papoušku. Promiň, ale možná si tě nevezmu. Počkej. Lidi, jsem se ho ještě naposled vyfotil. Památka, chápete? Tak. Jdeme tady zabít nějaký krávy. Díky, dej mi maso. Dej mi masíčko. Kašlu na maso. Tohle je mnohem lepší. A proč to ničím sekerou? Aha, tak motikou to fakt nebudu. Sekerou je to třeba 10krát rychlejší. To možná přeháním, 10krát ne, ale o hodně prostě. Jsem melounový král. Jsem melouňák. Jsem pan melouňák. Přesně 64. Přesně jeden stak. No tak. To je dobrý, no. To je trošku lepší jak dobrý. Tak, tohle si dáme do inventáře. A mám tu maso a 64 toho. Jak se to zase jmenuje? Melounu. Super, roste tu 20bloková ta bambusová tyčka. Je to malý tyčka, tak bambusová tyčka. A ještě pořád nám třeba neskončil jakože první den. A tohle mám přežít ještě 10krát třeba. Ne to ne, ale víckrát. Hele, bungee jumping. A ještě lidi. Mám to tady, nebo jako ne, že to mám tady, ale udělám si to takový těžký a udělám si to takový jakože hardkorový. Tak pokud jednou umřu, tak umřu a nebudu už to hrát. Takže challenge, no. Já nemám uhlí. To je jedno. Já si tady musím udělat nějakou boudičku malou. Hop. Bam. Semka si hupsnu. Sakra. Tak. A tak. A já se vám ozvu, až bude zase den v tomhle světě. Potlesk. Potlesk, prosím. A jestli máte aspoň trošku větší IQ, jak, nevím, jak, pokud máte větší IQ jak 1, tak už víte, že 1, 2. Nikdo nečekal. Ale fakt nikdo to nečekal. Tam je pan Creeper. A tam je moje železo. Uhlí. Ne železo. Ale jak se tam dostanu? Hop. Tady je tma všude. Tady budou mobové. Mobové. Tam byl papoušek. A creeperové. Lidi, počkejte, já mám menší nápad. Já si ještě jdu nahoru. Protože já ještě tady nebudu. Já si první vykraftím štít. Radši. Pro jistotu. Ať jsem safe. Hlína. To by se líbilo všem nobům. Hop. Zpátky si dám. Hop. A teď.
Já budu ten kámen potřebovat. Super. S dovolením vypůjčím si. Děkuji. Jen jsem si vypůjčil. A tady mám krafťák. A uděláme si pec. Wow. Dáme si ji sem. Dáme tam mezi tím dřevo. Hop. Dělej. Ať už se tam načte, dělej, načti se. Díky. Hezky pěkně. Děkuji. Hop. A teď ještě jdem tady. Super. Tak a mám štíta. Už jsem vybavený. Toto vezmu. Toto vezmu. Tak. A jde se na výpravu do jeskyně. To bylo tady? To bylo tady. Ale teď musíme se tady tajně dostat. Potichoučku, polehoučku. Hop. Ať nás tady nic nesrazí k zemi. Já potřebuju to uhlí. Já potřebuju nějaký torč. Okay. Kam půjdu? Půjdu tamhle, jestli tam doskočím. Yes. Strašně málo mám. Ale fakt jako brutálně málo. Pokud teďka dostanu od někoho jediný hit, jsem mrtvej. Musím nějak přežít. Dělej, healuj se. Melónek. Pan melón. Máme melóna. Tamhle jsou. Nam. Lidi, já počkám, než budu mít všechny srdíčka. Lidi, už mám úplně všechny srdíčka. A tady jsou tito monstra. On je viděl, ten zombík? On je viděl. Hod, tak ho bude muset zabít. Třeba z něho dostanu to brnění. Ha, nubáček. Haha, neumíš bojovat. Nedokážeš se do mě trefit. A já mizím. Mizím. Tak, co mi z něj padlo? Breaking. Fire protection. To se mi líbí. Tohle se mi nelíbí, protože je to hnilý maso. Lidi, mě teď napadlo, že já celou dobu můžu si udělat dřevěný uhlí. Sice to je trošku horší, a funguje to třeba úplně stejně. Tak já nevím, o čem tady přemýšlím. A já mám menší problém. Hop. Tohle vytěžím. Tady to vytěžím. Jdu sem. To je tupec. Ten je tupej, ten zombík. Hop. Tady si vytěžím jenom hlínu. A jsem zpátky nahoře. Já nejsem tak hloupý jako ten zombík.
Prosím, ať se zachytím. Yes. A tady jsem si to vytěžil. Položím to sem. A pořád 1, 2. Utíká nějak pomalu. To je jaký safe. On na to zrovna byla liána, já jsem skočil a takhle jsem se zachytil. Já bych teď měl třeba -7 srdíček lidi. Tak to bylo dobrý. A já se vám ozvu ještě, až uvidím nějakou vesnici. Lidi, mimochodem už začíná noc. Takže jdeme rychle natěžit nějaký písek a udělat úplně stejnou taktiku jako předtím. Protože nemám žádný bloky, jo. A proto si těžím písek. Hop, hop, bom, bom. A teď to bude bez střechy, kvůli tomu, že jaksi písek padá. Ještě jedna věc, hop, hop. Tak si uděláme střechu z tohohle cobblestoneu. Tedy si dáme okýnko a přežijeme další noc. Teprve 3. den, hele. Tedy pouštní ten. Já bych asi teď ukončil to video, protože za první mi dal hunger, což nepřipadá vůbec v úvahu. Tady je creeper. A já bych to tady asi ukončil kvůli tomu, že už to má třeba přes půl hodiny to video, ale ještě vy tam budete mít střihy, takže vy to máte lepší. Já ty střihy musím udělat. Takže asi se uvidíme příště. A zatím čau čau.